Milož. Hubáček. Boj o Filipíny. Část 24. Nálety japonského letectva ustaly až kolem půl o sedmé večer. Když na vlajkovou loď viceadmirála Oldendorfa došla všechna hlášení o způsobených kodách, vyvolala vážné znepokojení. Od 2. ledna kdy loďstvo vyplulo, byly dvě lodi potopeny, kolem 30 poškozeno a některé vážně. Přibližně 330 mužů posádek bylo zabito a 760 zraněno. Jen samotného 6. ledna japonští piloti zasáhli 16 plavidel. Téměř 170 mužů zabili a 500 zranili. Před vyplutím byl viceadmirál informován s pravodajskou službou, že Japonci mohou mít na Luzonu 300 až 400 letounů a kromě toho jsou schopni přisunovat posily zejména z Tchajvanu. Jestliže do současné doby ztratili při náletech na jeho loďstvo a následkem útoků prováděných na Luzonská letiště palubními letouny 38. operačního svazu a letouny ze spojeneckých pozemních základen kolem 125 letadel, stále jich tam ještě zbývalo nejméně 225. To by jim umožňovalo po řadu dnů pokračovat v sebevražedných útocích nejen na Oldendorfovo uskupení, ale i na hlavní invazní síly, které se již též vydali k zálivu. Za této situace navrhovali někteří důstojníci Oldendorfova štábu stáhnout se do bezpečné vzdálenosti od zálivu a nevystavovat po dva dny, jež zbývaly do vylodění bojová plavidla nebezpečí dalších těžkých ztrát viceadmirál odmítl. Byl toho názoru, že i když není možno hrozby dalších útoků kamikaze zabránit, nelze Japoncům ústupem potvrdit, že jejich taktika masových sebevražených náletů je účinná a povzbudit je, aby tento zlověstný způsob vedení boje ještě zintenzivnili. Oldendorfovo rozhodnutí bylo naprosto správné a navíc se zakrátko ukázalo, že odhad rozvědky o síle nepřátelského letectva na Luzonu byl chybný. Večer 6. ledna japonskému velení ve skutečnosti zbývalo na celém ostrově méně než 50 bojeschopných letounů. To však Oldendorf nevěděl. A tak vycháze je z předpokladu, že i v následujících dnech mohou být spojenecká hladinová uskupení vystavena těžkým úderům ze vzduchu, informoval v tomto smyslu velitele 7. loďstva viceadmirála Kinkejda. Ve své depeši zejména poukázal na nebezpečí, které bude hrozit pomalým transportním plavidlům vezoucím tisíce vojáků výsadkových jednotek a navrhoval, aby 38. operační svaz a letectvo pozemních vojsk bez odkladu učinili vše pro naprosté paralizování japonských letiš. Výsledkem bylo, že Kinkade požádal admirála Holzyho aby 38. operační svaz 7. ledna Luzonské letiště znovu napadl. Přestože Holzi měl jiný záměr, hodl zaútočit nad Chajvan, vyhověl. Současně generál MacArthur přikázal veliteli dálnovýchodního letectva generál poručíku Kenneymu, aby i jeho letovny udeřili na Luzon. Ráno 7. ledna Oldendorfovy těžké lodi pokračovaly v ostřelování pobřeží a minolovky čistily záliv od japonských min. Ve srovnání s předchozím dnem intenzita nepřátelských leteckých útoků výrazně poklesla. Jednak díky náletům palubních letounů 38. operačního svazu na japonská letiště, ale zejména proto, že Japoncům už docházely síly. Nicméně několik kamikaze se přece jen objevilo a podařilo se jim potopit dvě minolovky. Obdobná situace byla i 8. ledna. Jediným úspěchem nepřátelských letců toho dne byl útok na těžký křižník Austrália. První nálet přišel hned za rozbřesku, kdy hlídky na bitevní lodi Kalifornia hlásili pět letounů mířících Austrálii. První z nich byl sestřelen a dopadl na hladinu pouhých 6 nebo 7 metrů od křižníku. Protiletadlové kanóny a kulomety se obrátily proti zbývajícím čtyřem letounům, co však byly, jak se v zápěti ukázalo, stíhačky typu Wildcat z doprovodných letadlových lodí, které Japonce až do poslední chvíle pronásledovali. Než byla palba zastavena, jeden z nich byl natolik poškozen, že jeho zraněný pilot musel vyskočit padákem, Ostatní tři, přestože též zasaženy, se dokázali vrátit na paluby mateřských lodí. Krátce na to se stal australský křižník cílem dalšího kamikaze. Celkem to byl už čtvrtý sebevražený útok, který musel v posledních třech dnech křižník odrážet. Letom se sice podařilo sestřelit, ale po dopadu na hladinu vrak pokračoval se trvačností k boku Austrálie a těsně pod můstkem do něj narazil. Přitom explodovala puma, kterou letou nesl, a výbuch vyrval v lodním boku otvor 2,5 x 4,5 metru. Naštěstí nebyly žádné ztráty na životech, ale dvě z podpalubních komor zalila voda. Viceadmirál Oldendorf navrhl veliteli Austrálie, kapitánu Armstrongovi, aby se pro zbytek nekřížních stáhl a v bezpečí provedl nezbytné opravy. Kapitán za souhlasu celé posádky odmítl, a po provizorní opravě křižník dál pokračoval v plnění určeného úkolu. Až do večerních hodin se už japonské letouny neukázaly. 3. ledna 1945 se v blízkosti Palauských ostrovů k dvěma útočným skupinám transportních plavidel vezoucích vojáky dvou divizí prvního armádního sboru připojili dvě eskortní letadlové lodi s doprovodem torpédoborců a 148 výsadkových plavidel, která již 27. prosince 1944 vyplula z admiralitních ostrovů. Celé toto mohutné uskupení, čítající na 300 lodí, dorazilo odpoledne 4. ledna do Lajeckého zálivu. Tam se k němu přidala další invazní plavidla a čtyři lehké křižníky a osm torpédoborců skupiny přímé ochrany kontradmirála Berkyho, na palubě křižníku Boás se nacházel také generál MacArthur se svým štábem. Tím byl útočný svaz sen San Fabián, kterému velel viceadmirál Daniel Barbey, kompletní a v noci ze 4. na 5. ledna vyplul k Luzonu stejnou trasou jako několik dní předtím uskupení bojových plavidel viceadmirála Oldendorfa. 5. ledna, krátce po třetí hodině odpolední, byl křižník boás jižně od ostrova Negros napaden dvěma japonskými miniponorkami. Jen díky rychlé změně kurzu se vypáleným torpédům vyhnul. Jedna z mini ponorek se z neznámého důvodu vynořila, na, na ní zaútočil hlubinými pumami letoun protiponorkové hlídky a nakonec na ní najel a potopili torpedoborec Taylor. Druhá unikla. Po Porozednění 7. ledna. Zaútočili na Boas dva japonské letouny. Přestal sice nálet bez úhony, ale protože to byly během tří dnů jediné vážnější pokusy o napadení útočného svazu, rozprostřeného na téměř 40 mílých oceánů, zdálo se, jako by osoba generála McArthura, Japoncům v žádném případě být, nemohlo být známo, že se plaví právě na Boas. Zvláštním způsobem přitahovala nebezpečí. Za rozbřesku 8. ledna, když již útoční svaz proplouval kolem západního pobřeží Luzonu na sever k Lingajenskému zálivu, Japonci udeřili značnou silou. Formace jejich letounů téměř půl druhé hodiny útočila na eskortní letadlové lodi, které piloti považovali za nejvýznamnější cíle. V 7:49 čtvrt hodiny po východu slunce. Jeden z nich se stíhačkou typu Oscar, vyzbrojen dvěma malými pumami, zamířil k eskortní letadlové lodi Kedeshen Bay. Jakmile jej hlídky zahlédly, dal velitel lodi, kapitán Hunter, rozkaz k ostrému obratu doleva a všechny protiletadlové zbraně se pokoušeli letom zasáhnout. Palba byla přesná. Za japonskou stíhačkou se roztahla stuha kouře, nicméně pokračovala dál přímo proti můstku letadlové lodi. Až v posledních sekundách se její nos náhle sklopil, letonce propadl a narazil na slabě pancéřovaný bok lodi na čáře ponoru. Proraženým otvorem o průměru 3, 3 x 5,5 metru se valila do podpalubí voda a současně vypukl požár. Jako zázrakem nebyl nikdo zabit, jen tři námořníci byli zraněni, ale než se podařilo plameny a hrnoucí se vodu dostat pod kontrolu, Příď lodi se zabořila půl druhého metru do vln. Naklonění letové paluby samozřejmě znemožnilo přistání palubních letounů, podílejících se na stíhací ochraně svazu, a starost o ně musela převzít další eskortní letadlová loď Marcus Island. Protože vážné poškození nebylo možno na moři opravit, Kedeshen Bay od Klajet s prvním konvojem vracejícím se z Lingajnského zálivu pod dní D. V ranních hodinách zautočil kamikaze i na velkou transportní loď, loď Kelevej. Letoun narazil na pravé křídlo můstku a na komín, jeho trosky se rozlétly po palubě a okamžitě se vzněl rozlitý benzín. Přestože 29 mužů posádky bylo zabito a 22 zraněno, Požár byl brzy zvykvidován a velitel kapitán McNeil zakrátko obdržel hlášení, že materiální škody nejsou nijak vážné. Z téměř 1200 vojáků výsadkových jednotek, které loď vezla, nebyl zraněn ani jeden. Kelevej s posádkou tvořenou příslušníky americké pobřežní stráže pokračovala dál. Zbytek plavby útočného svazu San Fabian Klingajnskému zálivu již proběhl klidně. V časných ranních hodinách 9. ledna dosáhli jeho jižní části a začali přípravy k vylodění. Hlavní síly útočného svazu Lingajen, kterému vezel velel viceadmirál Theodor Wilkinson, vypluli k Filipínám z skotviště Seedler Harbor na ostrově Manus v admiralitních ostrovech 31. prosince 1944. 5. ledna 1945 se k němu v Lajeckém zálivu připojila Vasač, vlajková loď velitele 7. lodstva viceadmirála Kinkejda a poté svaz pokračoval Mindanajským a Suluským mořem ve stopě útočného svazu San Fabian Kluzonu. Na palubách jeho transportních lodí se nacházely dvě divize 14. armádního sboru. Až do večerních hodin 8. ledna byl útočný svaz Lingayen nežádoucí pozornosti Japonců ušetřen. Půl hodiny před západem slunce se však na radarových obrazovkách objevila blížící skupina šesti nepřátelských letounů. Čtyři z nich padly za oběd stíhací ochraně a zbíhající dva se setkali s tak prudkou protiletadlovou palbou z palub ohrožených pravidel, že se dali na ústup. Jak se však v zápěti ukázalo, u jednoho kamikaze to bylo jenom chvilkové zaváhání. Poté, co se vyšplhal do výšky 2000 metrů, spustil se jako jestřáp přímo na eskortní letadlovou loď Kit Bay, vlajkovou loď kontraadmirála Ovstýho. Přestože Kit -Kun Bay a několik plavidel blízkosti zaměřil na řídí tisíce letoun palbu všech svých protiletadlových kanónů a kulometů, Japonec se nedal zastavit. Velitel lodi Kit Bay, kapitán Albert Handley, však nestratil ducha přítomnost a blesku rychle nařídil prudkou změnu kurzu. Už už se zdálo, že se loď díky ostrému manévru vyhne a unikne, ale kamikadze, který jí sice minul ovlas, dopadl na hladinu tak těsně vedle jejího levoboku, že se o něj otřel, což stačilo, aby letoun i puma, kterou nesl, explodovaly. V roztrženém lodním boku se rozklebil otvor 3x6 metrů, jehož větší část byla pod čarou ponoru. V několika minutách vnikly do kotelen a strojoven stovky tun vody a Kitken Bay se naklonila o 13 stupňů na levobok. 17 mužů bylo zabito a 36 zraněno. Prakticky všechna zařízení přestala fungovat a loď se pomalu zastavovala, až znehybněla úplně. Za 20 minut připula vlečná loď Chovanok, která ji vzala do vleku. Posádka však podala fantastický výkon. Po celonočním obrovském úsilí se podařilo uvést stroje v chod, větší část vody z podpalubí byla odčerpána a ráno již byla Kitken Bay schopna plout vlastní rychlost silou rychlostí deseti uzlů. V Lingenském zálivu se připojila ke skupině eskortních letadových lodí kontraadmirála Daringa, Dargina, Dar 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 a až po několika dnech oplula klaje. Stejně jako útoční svaz San Fabian i svaz Langayen, viceadmirála Wilkinsona, zaujal v časných ranních hodinách 9. ledna postavení v zálivu. Oba svazy překonali kritických 200 mil plavby filipínskými vodami a dosáhli zálivu s mnohem menšími ztrátami než jejich velitelé a stejně tak i viceadmirál Kincaid a generál MacArthur než předpokládali. Nepochybně to bylo nejen díky náletům na Luzonská letiště, prováděným 38. operačním svazem, ale především zásluhou uskupení bojových plavidel viceadmirála Oldendorfa, které v předchozích dnech vyčerpalo síly zboru kamikadze natolik, že Japonci už nebyli rozhodného úderu proti invazním svazům schopni. Bylo ráno, 9. ledna 1945. Nad Lingajenským zálivem se začínalo rozedníva. Z mežného oparu vystupovaly kontury západního a východního pobřeží, za nimi se matně rýsovaly hřebeny hor. Po celou noc jasně zářící hvězdy pomalu bledly. Vál mírný vítr lehce čeřící vodní hladinu. Na všech stranách, kam oko dohlédlo, ji pokrývaly stovky lodí. A nad hlavami tisíců vojáků invazních jednotek, schromažďujících se na jejich palubách, zaburáceli motory prvních letounů stíhací ochrany. V levé západní části zálivu proti městu San Fabian byla souseděna plavidla útočného svazu viceadmirála Barbyho, v pravé východní části proti městu Lingajen plavidla útočného svazu viceadmirála Wilkinsna. Mezi oběma svazy se po jejich stranách postavili a zaujali postavení skupiny bojových lodí pověřené palebnou podporou operace. Svaslingajen jen tvořili dvě útočné skupiny. První, skupina Baker, takový zněl název, velel kontradmirál Royal a měla na plážích zelená a oranžová vysadit 40. pěší divizi generál majora Bruše Druhé skupina Eibl velel kontraadmirál Kajlend a měla na plážích Karmínová a Žlutá vysadit 37. pěší divizi generálmajora Bajtlera. Obě divize náležely ke 14. armádnímu sboru generálmajora Griswolda. V 7.00 zahájili bojové lodi ostřelování pobřeží. V 7.15 začali vojáci 14. sboru nastupovat do výsadkových člunů a obojživelných traktorů. V 7.59 hlásil kontradmirál Kincaid viceadmirálu Wilkinsonovi, že je připraven vyslat první vlnu invazních plavidel k výsadkovým pláži. O 10 minut později podal stejné hlášení kontradmiral Royal. Hodina H tak byla stanovena na 9.30. Do této chvíle Japonci učinili jediný pokus o napadení invazního letstva. Krátce po 8. hodině ohlásil radar letouny, které 15 minut předtím odstartovali z letiště Nicholsfield u Manily. První kamikaze zaútočil na transportní torbedoborec Hodges a cíl minul jen o pár metrů. Srazil přední stožár a rádiovou anténu a dopadl na hladinu. Druhý si vybral Wilkinsonovu velitelskou loď Mount Olympus, ale silná protiletadlová palba jej v poslední chvíli odradila a letoun nízko nad hladinou prchal do bezpečí. Třetí zamířil k lehkému křižníku Columbia. Křižník, vážně poškozený již před třemi dny, se nacházel v neselé 4000 metrů od pobřeží a protože jej ze všech stran obklopovala invazní plavidla, Nemohl se ani pokusit rychlou změnou kurzu útočícímu letounu uniknout. Kamikaze dopadl napříč, náraz letounu a exploze jeho pumy zdemolovala zaměřovací zařízení dělové věže číslo 1, zničili jedno ze 127 mm děl a hned také vyšlehly plameny. 24 mužů bylo zabito a 68 zraněno. Nezdolná posádka, přestože citelně oslabená již při minulém náletu, však dokázala navzdory těžkým ztrátám v krátkém čase požár uhasit a křižník nejenže dokonzil, dokončil před invazní ostřování pobřeží, ale jeho velitel, kapitán Morris Karts, hlásil viceadmirálu Oldendorfovi, že je připraven poskytnout vyloďujícím se jednotkám další podpůrnou palbu. V 9 hodin vyrazila první vlna obojživelných traktorů útočného svazu Lingayen, pobřeží. 300 metrů před nimi pluli silně vyzbrojené výsadkové pěchotní čluny, které kropily prostor pláží deštěm střel z automatických zbraní. Těžká lodní děla v tu chvíli přenesla palbu dál do vnitrozemí. V 9.40 začala výsadková plavidla přistávat u určených pláží. Vojáci jednotek prvního sledu vyskakovali z traktorů a člunů, a okamžitě zahajovali postup do vnitrozemí. V ústrety se jim neozval jediný výstřel, nezahlédli jediného Japonce. Ve stejnou dobu, kdy se u města Lingajen jednotky dvou divizí 14. armádního sboru, nalevo od nich, u San Fabiánu, připlouvala k pobřeží výsadková plavidla útočného svazu viceadmirála Barbieho, Svojáky dvou divizí prvního armádního sboru generálmajora Swifta. I Barbyho svaz byl rozdělen na dvě útočné skupiny. Z nichž první, které velel Barby osobně, přepravoval 43. pěší divizi generálmajora Binga na pláže označené jako Bílá 1-2-3, a druhá, již velel kontradmirál Fechteler, měla vysadit 6. pěší divizi generálmajora Petrika na plážích Modrá 1 a 2. Generálmajor Swift měl obavy, že se jeho vojska hned od prvního okamžiku setkají se silným odporem nepřítele souseděného v hornaté oblasti severovýchodně od výsadkových pláží, ale vylodění proběhlo překvapivě snadno. Až když Američané postoupili několik set metrů do vnitrozemí, Teprve se ozvala sporadická minometná a dělostřelická palba. Kolem desáté hodiny dopolední začaly dopadat granáty na pláže Bílá 1 a 2, nacházející se na samém levém okraji před mostí a v příbřežních vodách byl zasažen jeden torpédoborec a několik invazních plavidel. Dělostřelci na spojeneckých lodích křižujících u pobřeží však přes veškerou snahu nedokázali v horských úbočích dobře ukrytá palebná postavení nepřítele najít a zničit. Podařilo se to až po třech nebo čtyřech dnech postupující pěchotě. V 11 hodin již bylo na všech plážích v plném proudu vykládání zásob, těžké bojové techniky, vozidel a válečného materiálu a současně přicházeli další tisíce vojáků. Ve večerních hodinách dne D jich bylo už na pobřeží 68 tisíc a bylo vyloženo více než 30 000 tun zásob a materiálu. Do večera také mělo 30 kilometrů široké spojenecké předmostí, na některých místech hloubku až 6 kilometrů a na jeho pravé straně 40. pěší divize, postupující z pláží oranžová a zelená, obsadila japonské letiště s kvalitní 1600 metrů dlouhou vzletovou dráhou a za ním ležící město Lingayen. V 1930 se vydal zpátky k Lajeckému zálivu první konvoj vyložených lodí, doprovázený 12 torpedovorci. Spolu s ním odplouvali i tři křižníky uskupení skupení viceadmirála Oldendorfa, vážně poškozené nálety kamikaze a eskortní letadlová loď Kedeshen Bay. Po prvním dnu už bylo zcela zřejmé, že se Japonci rozhodli na Luzono naplno uplatnit taktiku poprvé vyzkoušenou na Peléliu. Neklást odpor na pobřeží, ale zaujmout obraná postavení ve vnitrozemí a využít přitom všech výhod skýtaných hornatým a šlenitým terénem. Proto také invazní vojska neutrpěla při vylodění prakticky žádné ztráty a v prvním týdnu od 9. do 16. ledna měl 14. zbor, který v té době postoupil 50 km do vnitrozemí, pouze 30 pal. První zbor, postupující na levém exponovanějším boku měl 220 pal. V noci z 9. a 10. ledna Japonci poprvé použili další novinku své bojové techniky. Sebevražedné motorové čluny. Byla to 5,5 metrů dlouhá, rychlá a lehká plavidla s trupem z překližky. Každé neslo 230 kg kilogramové, kilogramové hlubiné pumy bylo vyzbrojeno by lehkým kulometem a posádku tvořili dva nebo tři muži. Malé zátoce Porcuál, skryté na jihozápadním pobřeží Lingaňského zálivu, jich Japonci soustředili kolem 70 se záměrem užít je ke zničení spojeneckého invazního rodstva. První skupina člunů vypula ze zátoky krátce po druhé hodině raní 10. ledna a zamířila k velkým výsadkovým plavidlům útočného svazu viceadmirála Wilkinsna. Šluny půli zpočátku pomalu, ve snaze působit co nejmenší hluk a nepozorovaně proniknout ochranným kordonem hlídkujících torpedobor. Ve 3.20 však první z nich ohlásil radiolokátor torpedoborce Filip. Velitel torpedoborce, fregatní kapitán Ratter, okamžitě rozpoznal nebezpečí, vyhlásil poplach a dal rozkaz k zahájení palby. Krátce na to se přidal torpedoborec Lloyd. Kulomety a rychlopalné kanony zaborácely i spalu v řady dalších spojeneckých lodí. Když se záměr překvapit nepřítele nezdařil, japonské čluny zvýšily rychlost na maximum a každý z nich se hnal k nejbližší spojenecké lodi. Jejich posádky se snažily přiblížit se k cíli zezadu a těsně u jeho boku svrhnout hlubinné pumy opatřené zapalovačem s několika vteřinovým spožděním, který dával člunu byť malou, ale přece jen naději na únik dřív, než dojde k explozi. Plavidla, která blížící se čluny nespozorovala včas, se skutečně ocitla ve velkém nebezpečí, neboť jestliže se člun dostal až do jejich těsné blízkosti, nemohla už na něj z palub zaměřit kanóny a velkorážní kulomet. Útok japonských miničlunů skončil až před pátou hodinou raní, kdy torpedoborec Lloyds, jako poslední ze spojeneckých plavidel zastavil palbu. Podařilo se jim jednu výsadkovou loď potopit a devět dalších poškodit, jednu z nich natolik vážně, že ji musela posádka opustit. Když o akci referoval tokijský rozhlas, uváděl 20 až 30 potopených spojeneckých plavidel, ale jako vždy přeháněl. Po rozednění američané vytáhli z vody několik Japonců z osádek zničených člunů. Kolik jich bylo skutečně zničeno, se však nikdy přesně nezjistilo. V noční temnotě a za vzniklého zmatku, kdy spojenecké lodi ostřelovali vše, co se jen na hladině hnulo a přenášeli palbu z jednoho cíle na druhý, bylo těžké získat přehled o průběhu událostí. Podle japonských pramenů vyrazilo do útoku všech 70 člunů a ztráty byly tak těžké, že uskupení operující ze zátoky Portsual poté již nebylo schopno dalších akcí. O tom, že v noci z 9. na 10. ledna japonské miničluny utrpěly skutečnou pohromu, svědčí i to, že v průběhu bojů o Filipíny byly užity už jen jednou, a to v batangské zálo, zátoce na jihu Luzonu a s nevalnými výsledky. <kly> Časně ráno 10. ledna čtyři vyloděné divize 6. armády Pokračovali v postupu do vnitrozemí. Odpor nepřítele byl opět zanedbatelný a víc potíží než Japonci působil Američanům terén centrální nížiny. Za pobřežními plážemi byla poseta zaplavenými rýžovými poli, rybníky, močály a říčkami. Naštěstí Japonci se nesnažili těchto přírodních překážek využít k obraně. Zničili sice většinu mostů, ale spojenecké jednotky v prvních sledů překonávali vodní toky pomocí obojživelných traktorů. 11. ledna v 7 hodin ráno připlul do Lingajského zálivu konvoj přivážející kromě velkého množství bojové techniky i 25. pěší divizi generál majora Malinse a 158. plukovní bojovou skupinu brigádního generála McNaidera. Ten den krátce po poledni zřídili na předmostí svá velitelská stanoviště velitelé obou armádních sborů, generálmajoři Swift a Griswold. Kamikaze, přestože přilétali každý den, objevovali se ve stále menším poštu. Poškodili několik spojeneckých plavidel a posledního významnějšího úspěchu dosáhli ráno 13. ledna. V 8.58 se japonský letoun vrhl téměř kolmým pádem na eskortní letadlovou loď Salamoa. Nálet byl tak překvapivý, že její protiletadlové baterie vůbec nestačily zahájit palbu. Letoun, nesoucí pod každým křídlem 250-kilovou pumu, dopadl na letovou palubu a prorazil ji. Jedna puma explodovala na hangárové palubě a plameny okamžitě zachvátily jak část hangárové, tak letové paluby i prostory pod nimi. Druhá puma naštěstí nevybuchla, prorazila pravobok na čáře ponoru a zmizela v moři. I tak však byla loď velmi vážně poškozena. Zadní strojovna byla zaplavena, pravý stroj vyřazen z činnosti, po přerušení dodávky elektrického proudu přestal fungovat komunikační systém i kormidelní stroj. 15 mužů posádky bylo zabito a 88 zraněno. Nicméně v následujících deseti minutách dokázala obsluha palubních protiletadlových zbraní sestřelit další dva útočící japonské letouny. Po uhašení požáru a provizorní opravě opustila Salamua ve večerních hodinách v doprovodu dvou torpedoborců Lingajenský záliv a spolu s konvojen invazních plavidel odplula Klajet. Útok na Salamu byl poslední úspěšnou akcí japonských pilotů sebevrahů proti spojeneckému loďstvu operujícímu ve filipínských vodách. <kly> Příčiny byly objasněny až po válce z výpovědí vysokých japonských důstojníků před spojeneckými vyšetřovateli. Do 12. ledna 1945 totiž utrpěl speciální útoční sbor, jak zněl oficiální název pilotu kamikaze, tak těžké ztráty, že prakticky přestal existovat. Jeho tvůrce, velitel první letecké flotily, viceadmirál Onishi, opustil Filipíny už 8. ledna a téhož ne velitel druhé letecké flotily a současně vrchní velitel všech japonských leteckých sil na Filipínách, viceadmirál Fukudome, začal přesunovat zbývající letouny nad Chajvan. Bylo totiž zcela zřejmé, že zůstanou-li na luzonských letištích tváří v tvář zrcující převaze spojeneckého letectva, nejenže celkovou situaci nijak neovlivní, ale budou do jednoho zničeny. Celkem z Luzonu uniklo 47 letounů a po 15. lednu jich tam zůstalo jen 10. Pozemní personál dostal rozklad připojit se k japonské pěchotě soustředěné v horských oblastech. Speciální útočný zbor byl na základě Tainan nad Chajvanu reorganizován a kromě menší akce proti Holziho 38. operačnímu svazu provedené 21. ledna O něm nebylo prakticky nic slyšet až do zahájení i vodžímské operace ve druhé polovině února. Minimální odpor, který Japonci kladli postupujícím divizím 6. armády v prvních dnech po vylodění, byl pro spojenecké velitele zpočátku překvapení, ale brzy pojeli podezření, zda jim generál Yamashita nechystá léčku. Jakmile se však na levé severovýchodní straně předmostí, Jednotky prvního sboru generála majora Swifta přiblížili k hradbě horských řebenů, situace se začala měnit. Byla to oblast, do které Jamašita stáhl svoje hlavní síly, sformované v obrané skupině Šobu, a přístupy k nich chráněna soustava silných opevnění. Jako na mnoha tichomorských ostrovech, i tady Japonci využili všech výhod terénu. Strategicky důležité průsmyky a silnice zajišťovala obraná postavení vytvořená z jeskyní, skálních slují, vyhloubených tunelů a chodeb, opatřená všemi typy automatických zbraní, minopmety a dělostřelectvem. Ve většině velkých jeskyní byl dostatek munice a potravin k tomu, aby mohli odolávat i dlouhému obléhání. Jamešita tím současně vytvořil nástupiště, ze kterého mohl snadno zaútočit na levé křídlo americké šesté armády a pokud by tento útok byl úspěšný, mohl odříznout spojenecké jednotky operující ve vnitrozemí od jejich v tu dobu jediné zásobovací základny na pobřeží Linkajenského zále. I kdyby šlo jen o teoretické nebezpečí, nemohlo být přehlédnuto, Neboť do obsazení manželské zátoky, byla ochrana komunikačních linií spojujících postupující vojska se zatím jediným výkladištěm zásob a válečného materiálu záležitostí prvořadného významu. Generálmajor Swift proto musel na levém křídle nepřítele zatlačit natolik, aby zabezpečil nejen svůj, svůj týl, ale i zázemí 14. sboru generálmajora Griswolda mířícího na jich k Manile. Vzhledem k nelehkému úkolu, který stál před prvním sborem, je generál Krieger už 11. ledna posílil čerstvě přibylou 25. pěší divizí a 158. 158. plukovní bojovou skupinou. Poté 43. pěší divize spolu se 158. plukovní bojovou skupinou vyrazili podem vých podél východního pobřeží zálivu na sever. Japonci však učinili vše proto, aby americký postup zpomalili a stížili. Museli být povolány ženýní jednotky, které ač neustále ostřelovány dělostřelectvem, rozmístěným na horských řebenech, uvolňovali zatarasené silnice, odstaňovali překážky, budovali provizorní mosty přes vodní toky a v jednom případě dokonce vytrhali 35 kilometrů kolejnic, aby změnili železniční trať v silnici, po které mohly být zásobovány předsunuté hodí. Šestá pěší divize, útočící na pravém křídle prvního zboru, se též brzy setkala s urputnou nepřátelskou obranou. Asi 20 kilometrů jihovýchodně od výsadkových pláží se ocitla před kabaruanským hřebenem, který Japonci silně opevnili. Jejich obraná postavení byla dobře ukryta a systém pevnůstek spojených sítí zákopů a četná stanoviště výhodně umístěných ostřelovačů spolu s palebnými stanovišti minometů a děl chránili všechny přístup. Uprostřed mezi 43. a 6. divizí postupovala 25. divize. Směřovala od výsadkových pláží na severovýchod ke strategicky důležitému městu Binalonan, kontrolujícímu cesty vedoucí na sever k Jamašitovu velitelství v horském letovisku Baguo a na jih do Kagajánského údolí. Po tvrdých bojích byl Binalonan obsazen, ale dál na východ čekala ještě obtížnější překážka město San Manuel. Bránil je japonský tankový pluk na Pahorcích severovýchodně od města bylo rozmístěno početné dělostřelstvo a minomety a všechny přístupy k městu chránila křížová palba automatických zbraní a protitankových děl. Těžké ztráty postup 25. divize zpomalovaly, ale nezastavily. Den za dnem se probíjela dál a 28. ledna San Manuel dobila. Přestože museli překonávat úrputnou a dobře organizovanou obranu nepřítele, koncem ledna tři divize a jedna plukovní bojová skupina prvního armádního sboru vytlačili Japonce z postavení, která představovala největší levému křídlu spojenecké fronty. Nebezpečí rozsáhlého japonského útoku na severu tím bylo odvráceno. Zatímco první armádní sbor sváděl boje na severu, 14. armádní sbor mířící centrální nížinou na jih se prvních 14 dnů k váž, s vážnějším odporem nesetkal. Jeho 40. a 37. divize využili k rychlému postupu dvou silnic vedoucích z Lingajnského zálivu k Manilské zátoce. 15. ledna překročili bez potíží řeku Agno a místo s vraženou minometnou a kulometnou palbou se zatím stále setkávali jen s tisíci jásajících Filipinců. Snadnost postupu a fakt, že Japonci v rozporu se svou obvyklou taktikou nebránili ani důležité silniční uzly a přirozené bariéry tvořené vodními toky, znovu vyvolali u velitele sboru generálmajora Griswolda podezření, zda nejde opast. Obával se, že nepřítel vyčkává, až se neúnosně protáhnou zásobovací linie 14. sboru a poté udeří. Stejné úvahy nedopsávali klidu ani generálporučíku Kriegerovi. Který proto Griswoldovi nařídil další postup zpomalit, dokud první zbor na severu neupevní své pozice na levém křídle fronty. 17. ledna však zasáhl generál Mekartor. Rozkázal nevyčkávat a rozhodným způsobem dál rozvíjet útok na, manil, na manilském směru. Už 12. ledna MacArthur čerst je povýšený do nejvyšší hodnosti armádního generála pozval na polobu křižníku Boas, viceadmirály Kinkeida a Wilkinsna a generál poručíka Kriegera a v průběhu porady opakovaně zdůrazňoval nutnost v co nejkratší době obsadit Manilu. MacArthur měl řadu důvodů pro rychlé dobytí Manily a třeba říci, že některé z nich byly na nejvýš osobní, což u něj nebylo nic nového. Jednak při plánování luzonské operace ujistil výbor náčelníku štábu ve Washingtonu, že dokáže ovládnout oblast centrálně nížiny a maňerské zátoky během čtyř až šesti týdnů od vylodění v Lingenském zálivu. Nyní hodl učinit vše proto, aby tento termín alespoň přibližně dodržel. Důležité bylo i získání významné letištní základny Clarkfield, nacházející se severně od Manilské zátoky. Dálno východní letectvo generálporučíka Kenneyho nutně potřebovalo na Luzonu letiště, ze kterého by mohli operovat i těžké bombardéry. Letiště u Lingajenu, obsazené krátce po vylodění, tomuto účelu nedostačovalo. Dalším důvodem McArthurovi snahy dosáhnout Manely co nejdříve byla starost o osud několika tisíc amerických válečných zajatců a civilistů které Japonci ve městě věznili. V neposlední řadě hrál roli i fakt, že MacArthur už před zahájením útoku na Luzon doufal, že svoje 65. narození 26. ledna oslaví v osvobozené Manile. Velitel 6. armády generál Krieger byl, pokušlo o rychlé ovládnutí manilské zátoky, a obsazení manely opatrnější. Na rozdíl od náčelníka z oddělení McArthurova štábu, generál majora který odhadoval celkové síly Japonců na Luzonu na 152 tisíc, Kriegerů z důstojník důstojní plukovník White měl za to, že generál Yamashita má k dispozici kolem 234 tisíc vojáků, což, jak se ukázalo, bylo mnohem blíž skutečnému stavu. Krieger jeho šestá armáda měla k 17. lednu na ostrově 175 tisíc mužů, z nichž jen 110 tisíc náleželo k bojovým jednotkám, hodal s hlavním náporem na Manilu vyčkat, až dorazí na Luzon 32. pěší a první mechanizovaná divize, a jedenáctý armádní sbor americké 8. armády v síle jedné divize a plukovní bojové skupiny. A to se mělo stát v posledních dnech měsíce ledna. Ale McArthur nehodlal akceptovat dvou až tří týdenní spoždění postupu na filipínské hlavní město a Krieger se musel podřídit přáním vrchního velitele. McArthurovu tvrdohlavost může omluvat jen fakt že vycházel z informací generálmajora Viloukbyho a proto se domníval, že nepřítel je daleko slabší, než tomu bylo ve skutečnosti. 18. ledna, tedy 14. sbor, opět vyrazil. Zpočátku se setkával jen s rozptýlenými ohnisky odporu, která snadno likvidoval. Až 23. ledna u města Bamban se 40. divize postupující na pravém křídle ocitla před předsunutými postaveními 30. tisícové skupiny Kembu generálmajora Rikichiho Tsukady, kterou generál Yamashita pověřil obranou letiště Clark Field a masivu zambeleského pohoří lemujícího západní stranu centrální nížiny. 40. divize si sice po několika tvrdém boji otevřela cestu dál na jich, ale situace se znovu začala komplikovat na levém východním křídle 14. sboru, které vzhledem ke spoždění prvního sboru na severu zůstalo zcela odkryt. Když však vyslaný průzkum nezjistil na východě žádné větší sousedění nepřátelských syn, sil, generál Mao ponechal, ponechal k zajištění této strany jen nepočetné oddíly, a hlavní síly sousedil na pravé straně k útoku na Clark Field. Tato velká letecká základna se rozkládala západně od důležité silnice číslo 3, asi 7 kilometrů jižně od města Bambam. Byla vybudována ještě před válkou a Japonci ji podstatně rozšířili. Měla 15 samostatných přistávacích dráh, spojovací a pojížděcí dráhy, stanoviště letounů, a četné provozně technické objekty. V její západní části se nacházel blok budov nazvaný Fort, St Fort Stot Stotzenburg, jenž před válkou sloužil jako kasárna filipínské armády. Za ním začínalo Zambleské pohoří, táhnoucí se až k západnímu pobřeží ostrova. Griswold rozhodl zpočátku vrhnout všechny síly 14. zboru do útoku, který zatlačí nepřítele na západ od hor. Poté, po uvolnění strategické silnice číslo 3, dobytí letiště Clark Field a Fort Stottenbergu, 37. divize obnoví postup k městu San Fernando a dál k Manile, zatímco 40. divize zaměří na jihozápad podél jižního okraje Zamberského pohoří. Vstříct jednotkám 11. sboru který se mezi tím vyrodí na západním pobřeží. Tím bude skupina Kembu v horách izolována a odříznuta jak od centrální nížiny, tak od oblasti Manilské zátoky. V noci z 27. na 28. ledna útok započal. 40. divize postupovala na západním křídle, 37. na východní. Metr za metrem se pěchota a tanky 37. divize probíjeli k letišti, a Fort Stocemborů. Teren byl posed protitankovými minami a překážkami a nepřítel se bránil zuřivou palbou automatických zbraní a dělostřelectva a početnými protiútoky. Ale navzdory urputné obraně cukadových jednotek 29. ledna američané dosáhli okraje letiště. Za stejně těžkých nebo ještě obtížnějších podmínek postupovala 40. Jakmile její vojáci dospěli k úpatí horských řebenů, zjistili, že se ocitli před množstvím jeskyní a tunelů chráněných dělostřeleckou, minometnou a kulometnou palbou. Řada japonských obranných postavení byla vybudována v místech, kde nebylo možno použít tanky a dělostřelectvo a pěchota je museli dobývat jedno za druhým pomocí plamenometů, náloží trhavin, kouřových a termitových granátů. Postup byl pomalý a ztráty narůstaly. Ale těžké ztráty utrpěli i Japonci a po několika dnech nepřetržitých útoků a protiútoků začaly jejich síly ochabovat. Do večera 29. ledna generál Major Tsukáda ztratil více než 2,5 tisíce mužů a byl přinucen letiště Clarkfield vyklidit. Japonští vojáci, kteří obrané boje přežili, se připojili k hlavním silám skupiny Kembu, souseděným v Zambalském pohoří. Jejich likvidace byla odložena na pozdější a vhodnější dobu, neboť teď bylo prvořadým úkolem 14. sboru pokračovat v přerušeném postupu na Manilu. Ve stejnou dobu, kdy Grisfold útočil na Clark Field, přicházeli na Luzon významné posily. 27. ledna se na pláších u Lingajenu vyložila, vylodili 32. pěší a první mechanizovaná divize a o dva dny později přivezl další velký konvoj 11. armádní zbor generálmajora Charlesa Halla. K jeho vylodění bylo zvoleno západní pobřeží Luzonu zhruba na úrovni jižní části Zamberského pohoří. Na břeh vstoupilo více než 30 tisíc vojáků 38. pěší divize generál majora Jonese a 34. plukovní bojové skupiny pod, podplukovníka Vylodění se vůbec nesetkalo s nepřátelským odporem a již následujícího dne ráno bylo možné zahájit postup na východ do vnitrozem. Jedinou újmou, kterou 11. sbor při vylodění utrpěl, bylo podle hlášení velitele 151. pluku 38. divize zranění, jež postihlo jednoho vojáka jeho pluku, kterého nabral na břehu na rohy špatně naložený bůvol. Prvním úkolem 11. sboru bylo přehradit ší poloostrova Batán, ohraničujícího na západě Mandelskou zátoku, a tím znemožnit japonským vojskům nacházejícím se v oblasti zátoky eventuální ústup na hornatý poloost. Když byl před třemi roky po japonském vpáru na Filipíny generál MacArthur přinucen opustit Manilu, stáhl se na Batán a tam jeho spojená filipínsko-americká vojska kladla dlouho a houževnatě odpor. MacArthur nyní nechtěl připustit, aby po zahájení útoku na Manilu Japonci učinili něco podobného. Netrpěl jeho generála, tempo postupu 14. sboru neuspokojovalo. Vyjádřil se v tom smyslu, že zboru chybí rozhodnost a iniciativa. Vzhledem k průběhu operací je možnost určitostí prohlásit, že McArthurovy poznámky neodpovídaly objektivnímu posouzení situace, ale nicméně měly za následek, že generál poručí Krieger vydal 30. ledna 1945 polní rozkaz 346, 46, kterým nařizoval 14. sboru agresivně postupovat na jich. Současně přeorganizoval síly, které měl k dispozici a stanovil jim konkrétní úkoly. První armádní sbor operující na severu posílil 32. pěší divizi, a uložil mu pokračovat v postupu na východ a obsadit město San José. Hmm. Důležitý silniční a železniční úzel. 11. zboru 8. armády, který po vylodění přešel pod kontrolu jeho 6. armády, Krieger přikázal urychlit izolaci poloostrova Batán, 40. divizi 14. sboru ponechal na úplní, na úpatí Zambaleského pohoří kde měla ve spolupráci s jednotkami 11. sboru izolovat a krok za krokem likvidovat skupinu Kembu generálmajora Cukady, která po bojích o Clark Field stále ještě čítala kolem 25 tisíc mužů. Její místo v sestavě 14. sboru zaujala první mechanizovaná divize generálmajora Madže. 31. ledna vyrazily dvě divize 14. sboru jich. Na levém křídle postupovala první mechanizovaná, napravo od ní 37. pěší. Začal Mek Arturovým tlakem vyprovokovaný závod s časem a současně bylo pro vojáky obou divizí i záležitostí prestiže, kdo dosáhne Manily dřív, zda kavaleristé nebo pěšáci 37. divize. Aby urychlil postup první divize, vytvořil generál Meor Mač, Dvě létající kolony označené čísly 5 a 8 a jejich velením pověřil brigádního generála Williama Chase. Každou kolonu, v podstatě to byl posílený motorizovaný prapor, tvořila skupina středních tanků, samohybné houfnice 155 mm dělem a vozidla k přepravě pěchoty. Jako předvoj první mechanizované divize se létající kolony hnaly na jich a většinou naráželi jen na nekoordinovaný odpor izolovaných skupin Japonců. Větší překážkou než aktivní nepřátelská obrana se pro ně staly vodní toky, neboť Japonci strhli téměř všechny mosty. Tanky, dělostřelstvo a vozidla musely být převáženy na pontonech a vorech, jen málo kde ženisté dokázali poskožené mosty opravit natolik rychle, aby postup nebyl brzděn. Ve stejné situace situaci se však ocitla i 37. pěší divize, pro kterou se též stala hlavním problémem přeprava přes početné říšky protékající jižní části centrální nížiny.